Zdravím vás, já jsem Ksever a jsem tady počne se Zuzkou. Ahoj Zuzi. Ahoj. A jak vidíte, jsme dneska na e-salonu v Praze a jdem se podívat na elektromobilitu. A já jsem na to strašně zvědavý, co ty? Věříš elektroautům? Ne. Ještě v tom není budoucnost, ještě máme kus cesty. Takže musíme tady někoho přesvědčit, že prej je to dobrý. Já si myslím, že to začíná být docela dobrý, ale stejně je, že ty auta stojí za prd. Tam když kouknu, tak tam bude to vypadat elektrický, futuristický vozítko. A to není hezký, to není auto, podle mě. Takže jdeme se podívat, jak ty auta vlastně vypadají a kam směřuje naše budoucnost. Tak, my jsme v puštění, tady už na nás kouká první elektrovozítko a jdeme dovnitř. Tak Primala, tady hned na nás vybíhá krása. Hele, a papoušci. Hele, na elektro je nejlepší papoušek. Takže první zastávka trenažéru. Já si myslím, že Zuzi je k tomu. Ale Zuzka si tam moc nechce. Budeš? Ale budeš. Bude, zkusím jej donutit. Takže si sedu já, jak to bude se mnou házet. Nakonec Zuzka byla překecána a pojede. Jsem říkal, že ji tam dostanem. Nastavení pedálů. Už je slepá. A jede. Dobře projela zatáčku, na to, že jsi to měla strach, že to nebude umět ovládat. Paráda. Hned si získala taky své publikum, že tady všichni natáčí. Už koukneme na ní i zepředu. Padesát dva vteřiny nejlepší. Krásný. Tak je to tady, tak nás Zuzka porazila. Zuzka měla 52 vteřin a já 57. Takže je to lepší řidička. Takže zpátky jdeš ty. A my se jdeme podívat tady na ty elektroauta. Toto nevypadá na elektromotor. Tohle je benzínový motor. Ale tahle hnstá. Vision. Čtyřka. S podsvíceným hleznáčkem. Dá, to je pěkný. To je takový jak hluboký, úplně takový. Nemají kliky. Vzadu tam má ale jenom dva pasažéry. To se mi nelíbí. A je to jenom bakelitek, na to koukám, jako nemá to ty kola vůbec vyplněný, není to jízdní. Já si myslím, že to vypadá klasický Citygo. Já si myslím, že Citygo vypadá pěkně i zevnitř. S automatickou převodovkou, klasickou. Měkčený plast. No, měkčený moc nejsou. Je to tvrdý plast. Ale tady jsou pěkný prvek. Pěkný.
dětskám tady vyrábí energii. Já bych řekl, že Škoda City Go vypadá hodně pěkný auto. Kolik to dojede? Na sranda. Je to teda za půl mega. A dojezd 252 kiláků. Cože by za to mohlo být za půl mega? Krásná Imprezia. To je žena. Ano, Imprezia by byla super. Ale tak tady tam se taková budoucnost. To je 200 kiláků. Městě autíčko fajn, ale za půl mega to mě přijde hodně. Tak jdeme dál. Takže už víme, že dáme cesta po Praze. Zuzka by to mohla odkoušet, je to elektrický. Ne? Teď jako příště, jestli se do té doby naučím, jestli je na podobná, tak jo. Odkoušíš ty pucha, tam je zařazení od sebe. Má to pěknou polák, jako mě se ho strašně líbí. Za prvý, je to zelený, je pro mě úžasný, je to očkodovky. A nemám rád skutky, co mají ty malinký kulečka. To jsou pěkně odkoužený, vypadá to vzdušně. Je to elektrický. To, co mi dává docela smysl, elektrický vozítka ve městě. Tak jo, my se teda zaregistrujeme, až na obědě jdeme dál. A to on se vypadá pěkně velci. Audina ne, jdem dál. Ne, Audina jo. Já mám Audiny rád, to je velký auto. Hlavně mi se začíná líbit, jak místo zrcátek používají kamery. Ano. Jo, že tady je taková kamerka jenom. A zkusíme si někoho odchytit, jestli se můžeme podívat dovnitř. Ale takhle si myslím, že vypadá hodně pěkně. Honsa je taky velký jako auto. Vypadá plnohodnotně. Počkej, řekni to ještě jednou. Ženská ano, dojde jim palivo, tak... Si zajede na benzínku, že si natankuje, samozřejmě ví, že má elektro. Jenže zapomene, že nádrž nemá klasicky z boku, za zadním kolem a popojede si úplně dozadu. Ano, no tak... To bude asi docela pomoci. Když to ukradne manželovi a pak te... Ale bacha, jo? Bacha. Ono to tankovací nádrž má. A to musel hezčí City Go, musím přiznat. Je to asi i větší, jak na to koukám. Jo, je to větší, prostornější. Kufr má trošku mělkčí, protože bude mít ty baterky tady schovaný. Má mělkčí a mám zuzadu. Je to lepší. Jo, má. A má to rezervu? Schválně. Ne, jsou tam baterky. Tady je taková jenom malý nářadičko a tím končíme. Škoda. No, vypadá tady prostorně, když koukám, jak mají lidi místo na nohy, na hlavu. Prostor je to opravdu obrovský. Hlavně vlastně, jak odpadá ten motor, tak jak se strašně zmenší ten, ta přijde jakoby, no. Strašně zajímavý. Jasně, to je CNGčko. To znamená? Na plyn, zemní plyn. Tohle není elektro. No jo, já jsem slepej. CNGčko. Proto mi to ve vnitř připadalo klasický auto, no jasný, no. Ale tohle je fakt jako zajímavý věc. A když už takto sportovního žihadla, proč ne? Co? Můžeš nám hodit na památku. Právě koukni na to, kolik to má dojezd, co to je. Zajímavý vozítko. Tamhle bude 45 kiláků. Podle té masky to Jeep. Jo. A jenom 45 kiláků. Ne, tak je to jenom nějaká napodobina, hele Jeepu, jo, ale... Má to vlastně má
masku to má podobnou čípku, viď? To je něco pro tebe. S otvíraním okýnka takhle. Bacha na to. Šetříme. Máme to zamčení, do toho se nepodíváme. Ale tady Volkswagen a la Golfík. Ten vypadá hodně pěkně. Jsem úplně elektrický. Ten ale vypadá pěkně. A mají to všechno zamčené, jak je to takhle vystavovaný. Ale vypadá pěkně, viď? Takhle tak auto. Kolik to dojedem? Tak Golfíku, kolik nám dojedeš? Dojezd máme 230 kiláčků. Není to moc, ale městský auto. Městský auto, dostává velký plnohodnotný auto. Co? Cabrio pro mladé, dá se říct, že od 15 let. Proto to jede tak pomalu. Jo takhle, jo, že 45 kiláčků v hodině. Já myslím, že 45 jenom dojezd. Já řeším dojezd. Tam jsou kola, ale dojdu se podívat i na tohle Renaulta, ten je zajímavý. Tak to je pro jednoho, to je velká motorkáda. To si mi se podobně dělá v tom gridu, ale starší díl. A to jsi mi jel i do firmy. Se tím pak bavili. Jo, takhle. To je ten něco jiný, ale tam se jako... Ale on se vypadá zajímavě. Vím. Spíš tak jako koukám a popravdě jako uvažuju o nějakým jako do města, protože elektrika je pro mě do města. A to se vypadá jako zajímavě. Jako je to i pro dva, můžete mít prostě vlastně místo kufru, můžete mít kufru potom na dvě místa. Ona na místě. To je kufra a to by se asi jako vybral tu verzi, no? Že buď kufrem, jo. Anebo dvě místa za sebou. A dá se již pak sedačka vyhodit a mít kufr? To teď nevím. Tak variabilní to asi není. Tak tady jestli si dáš unimat. Podle SPZ je to od 15? A nebo je to jenom? Nebo je to klasifikované jako motorka? Je to jako čtyřkolka, takže od 18. Od 18. A na jaký teda papíry? Na Bčko? Nebo... Takže jako auto, prostě klasicky. Ale spadá to do čtyřkolek teda. Ale ujede 80 km hodině a vydrží vlastně 100 kiláků na to nabití. 100 kiláků na nabití. Na zásobu, klasicky ne, jako dočítala ten. Jo, ale rychlou nabíječku to teda neumí potom tím pádem. No, jenom takhle. Jenom takhle klasickou. Na kolika to startuje cenově? 340 tisíc. 340, což zase není úplně jako přemrštěná cena. No, ten základ, tak se tam najde udělat okno, vlastně boční, takhle to jako bez oken. Jo, takhle to bez oken, jako, že no, to nemá. Aha. To by bylo asi zásadní pokýnko, když člověk někde parkuje venku. No, a tak to má to jako třeba, když někde necháte skuter nebo něco prostě, tak musíte tam jít nechávat, no. No, nechtěl bych, aby mi tam napršilo například. No, tak je to odolný, takže na skuteru zase o metru, nesedíme v vodě. Můžeme do toho sednout, kouknu na to? Jo, proč ne? Mně se strašně líbí ty radši křídla teda, jako to je zajímavě udělaný. Ale cítím se tady stísněně teda. A jo. Tahle ta verze ne. To zajímavě řešený teda. Prostě plyna brzda a jedem. No? Je to stísněný na mě teda. A strašně mě vadí teda ten dlouhý čumák, když na to koukám, že to zkreslovalo, že jsem vůbec neviděl ty přední kola. Ale jinak jako zajímavý, jako zase za ty peníze. Už tohle to vypadá zase trošku líp jako auto. Ale to mega zase. A tady je to druhý. Tam se má kraší ten předek, no to je to lepší. Co to je teda? Ale jezdí to jenom 45 teda. Ne, 55. Ale má to 100 kráků dojezd taky.
Je to jako tam to krač, to má otvírací dveře, takhle tam to je má asi radši. A cenovka? Cenovka? Cenovku nemáme. Super pionýr, jo? To je tohle co? Takže tohle co je jako pionýr jako od Javy, jo? Počkej, vážně, můžu? Co? Jo? E-pionýr. Tak já tady kouknu na toho e-pionýra. Jako já jsem na to koukal, že to vypadá jak Java, že to má jako ty zlatý linky. A že to vypadalo trošku jak pařez na první pohled. Elektrický pionýr. Toho se ještě nedočkáme. Tady koukám na tohle sto teda, to je taky vodký. 1,3. Tohle sto máme plug-in hybrid. Elektrika a benzín. 615 po městě. Po městě, kila. To je hodně pěkný. A to je čistě elektro teda. To by mělo být čistě elektro. Jo, tam jsou už zase dělaný klasický, takže závěsná koule na 13 aspoň. No tohle to už je plug-in hybrid, takže klasická převodovka, takže tady má spalovací motor. No jo, takhle, já říkám klasická, to je automat, všechno je to automat. To nevadí, ale má to páku. Má to páku, tam to neměl. To nemělo, tam to mělo. Tam to měl kolečko, joystick. Joystick, no, akorát, to je. Mně se strašně docela jakoby líbí tahle ta volna, to oddělení těch, ať tě do toho ten spolujezdec nemůže šáhat kolenem. Je to zajímavý, pojď si sednout vedle mě, prosím. To vypadá ale opravdu zajímavě. Já si myslím, že takhle vypadá fajn. Tak koukneme, jak si sedne spolujezdec. Je to velký. Je fakt, to hodně velký, je to poslední. Jako já si v tom připadám jak malý člověk. Já. Mně se líbí v poslední dobou dělají takovýhle ty přechodový designy. Je to opravdu zajímavý. Já si zavřu, ať nám tady nezve ta hudba. Zavři, jestli můžeš. Jo, tady to má madlo, tady takovýhle malinký, což při tom zavírání mi docela chybilo klasický madlo. Ale to je o zvyku. Ale jinak jako prostor je pěkný. Zkus se opřít koleno. No, jako prostě je to fajn. Zabrání to. Já se tady připadám v pohodě, netlačí, no, trošku mi to tlačí, jako chtěl by to vyměkčený plasty. Jako, nevím proč ty automobilky tak furt... Na ty gumu. Já nevím proč. Palubovka je vyměkčená, sice je to tvrdší, ale je to vyměkčený. Jako, jo, šáhně, jak je to příjemnější. Dveře jsou taky vyměkčený, ale tohle je prostě tvrdý. To je prostě tvrdý, hnusný plast, který bude vrzat časem. Nevím proč to ty automobilky ještě nedělají. A je to asi dražší. A jinak jako prostor je tu dost. Uložný prostor taky pěkný. A má to hodně točítka na volantu. Multifunkční, no a tak. No, to jsou některý ty asistenty, ano, uznáváme, nejsme na to zvyklí. Má to docela malý průduchy, mě docela hned překvapili. Podobným hubítkům teda pokračujeme a hned tady na úhoru nás kšichají elektrický motorky. Takže paráda, něco pro nás. To jsem tušel. To řekni tatíkovi, elektrická motorka, hele, to je budoucnost. Vím, že požene. Tady vypadá pěkně, viď? Tohle už je trošku lepší, ale na mě to má malinký kola, takže pro mě to... Já bych se na tom bál. Nemůžu posoudit, já se vyhnu svůj kola. To ty od té škodovky měly větší kola. To jo. A já se toho bojím.
A unese mi to. Unese. Tak na. Děkujeme moc. Tak co, jak se ti líbilo? Tak já nemám stabilitu skrz nohu. Ono to chce hodně do podřepu totiž. No, a to nejsou slovy. A to si chtěla líkat, že budeš mít ten, jak se to jmenuje, parák, a že budeš jezdit na takovéhle věci v terénu. Ne, v terénu, na vodě jsem chtěla. Jo, na vodě. Hele, tady máme E.ON odpočinkovou zónu. Takže... Díky této společnosti jsme dneska tady. No to si vyhrál nějaký soutěží, ne? No jo. A Volvo taky je docela pěkný. A to je CNG. Osobně na CNG koukat nebudeme, ne? Jsem koukat na elektro, jsem mám dokázat, že chceme elektro. Tady třeba je asi vítěz, nebo co pojede elektrickou rally. Třeba tohle je zajímavý auto. Jaguárek. To už vypadá opravdu zajímavě. Ty budeš asi zase v roli spolujezdce, že jo? Když se člověk podívá, tak žádná řadící páka, nic. A to je Jack? Cože? To je Jack. Co Jack? No Jaguar. No? Jaguárek, no. Ale vypadá pěkně, ne? Panoramatická střecha. Kdyby mi tu šetrpáka. No jo, no, je to elektro. A vypadá to pěkně. Samešová, pěkný. Pěkný, jako mně se líbí ty měkčení plasty, tohle to konečně je hezký. Vyskakující klika, to je taky zajímavá věc. Vidíš tu kliku? Ona totiž je pak zároveň v tou karosi, když zmáš to tlačítko, ona ti vyskočí ven. Tohle si tam nepíš. No, že pojede, no. Od toho bavoráku to vypadá hodně pěkně. Ten se mi líbí. A chtěl bych si zkusit elektronickou skloběžku, koukám, že lidi tam padají. Takže tady si může kdokoliv cokoliv poučit asi. Ty se nechceš zkusit koloběžku? On se strašně zajímavý. Ty by bylo zajímavý dělat tu rally. A má to řidiče uprostřed. Ne, vepředu to má širší rozvor a vzadu to má taky dvě kola, ale má je uší. Nedá se do toho podívat, viď? Škoda. Docela by mě to zajímalo se na to podívat zevnitř. To je zajímavý. Na to, že je to vzadu vlastně uší, tak jsou vzadu dvě místa. Bez koní, viď? Tichý, pěkný. To je fakt? Takže ten elektron je to je elektro, no. To jsem si říkal, že ten to nejde moc dobudit, to jelo teďka. To mi došlo, no. Tady jsou pracovní stroje. Tak vypadají zajímavě na tu elektriku. Polaris Group CZ, hele, to má český webovky. To mě zaujalo. Český webovky. Má to jednu konstrukční vadu. Bum. A sklo je v zatátku. Já si myslím, že tam by to mělo mít. Myslím, že ne? Já to nechci jim to vytahovat, proto to mají stažený. A je to měkký plastový. Ale není to zase tak špatný. Pro ty 15 letý si myslím, že to je hodně dobrý. Proč ne? Máme tady autopočovnu. Mám dva? Ne, nemám dva.
A ono to bylo i tady. Můžeme se jí půjčit, hele, City Go. City Dvízko, Fabie. To určitě prostudujeme. Co tady máme všechno hezkýho. Tak, prosím. To jsem taky malý prdítko, hele. Nějaký info. Si o tom nám hezky řeknou. Teď jsme trošku chytřejší. Kdo je z 200 plné. Tam to vypadá obrovské, no. Co to je? To je neon? Hele, takhle nevypadá vůbec špatně. Ale tohle je vyměkčený, to je fajn. Ale tohle je zase všechno tvrdý plast. Já jsem na ty plasty ujetej. Ale vzadu jako sedí tři. A vejdou se, to je fajn. Mně se líbí jako vytvar toho GTčka. Ta zadní část je fakt jako hodně hezká třeba, to musím uznat. Ten zadek je opravdu hodně pěkný, ale kufr je hodně mělký. Paní říkala, že není vidět z kufru. Já si musím zavřít kufr a podívat, jestli jde vidět zevnitř. Jsme zase bez nápravy asi. No jo, je tam takový průzor jenom dozadu. Je to fakt takový malý linkatý. Dobrý, jdem se věnovat druhému vozu, který dojede dál. Kufr mělký, relativně malý. Co si budem? Bez elektriky. Elektrický auto bez zavírání elektriky, no. Kona. Trošku připomíná Tucsona, ale takhle jako pohledově nevypadá vůbec špatně. To je takový nafouklejší. Ten panel vypadá zajímavě. Pojď se taky sednout. Já se tu vejdu, je to dobrý. Aha. Že bychom se otestovali? V hale 6. Hala 6 je za náma. Tak ještě můžeme otestovat. Jinak takhle to vypadá. Jako místo na kolena tu je. Je to takový zajímavý. Je to průchozí. Podle mě se to dá i zvednout a dát pryč. Takový zvláštní ovládací panel. Ale musel bych se dát trošku níž, abych viděl dobře na ten sem průzor. Ale jinak jako nevypadá to úplně špatně. Ale je to celý bílý, takže já se zavřu. Furt jsou to tvrdý plasty. Se mi to nelíbí, je to plastový. Ale jinak jako takhle, no. Špatný to není, nemůžeme si stěžovat, jako i když, podívejte se na to. Když zapřu koleno, tak jak se to celý odhybá, ty plasty, za chvilku začne celý vrzat. Ne, tohle ne. Mají relativně málo místa na to, jak je to auto velký. No. To je pěkný, ale tohle mě trošku zklamalo. Hyundai mě trošku zklamal. Vizuálně nevidí teda to Ioniq, ale je to celý plastový, takový nehezký, uvidíme, koukneme se dál, co tady máme. Co ty, Zuzi, oslovilo tě nějaký auto? Jo, to maličký, ten milý. Jo, ten maličký prtič 15 let, ten pěti smart. No, jsi velký smart, to je větší. Tak jo, a my jdeme asi tam, jo. Do tamtý haly, takže jdeme pokračovat v našem výletu. Tak tady teda jenom testujou bajkeři. A že já jsem jezdil na tý elektro, tak jsem byl docela postraný přijíždět jen tu klapku. Podívej na tohle. Jdem do haly 6, třeba ještě něco otestujeme. Takže já budu testovat takovýhleho skutra, akorát že bílýho. A zůstá odjíždí tamhle v tý bílo-červený Kia. Bláho. Sorenta? Ne, to není Sorenta. A uvidíme, co nám na to řekne. Já zjistím, co to vlastně je za Kia. Takže koukneme. Soul. Už to vidím. Kia Soul. A já tady budu nějakého takového elektrického skutříka. Tak uvidíme, jak to bude fajn. Takže se asi ozvu za chvilku, protože já vypnu kameruku a projedu se. Tak tohle se nefer. Řidič má řečí křídla a spolujezdec vystupuje klasicky. A je to zajímavý. Tesla. Tak oprava, radši křídla mají jenom spolujezdci. Ale je to zajímavé. Tak, v rámci e-salonu jsme si tady ještě otestovali elektrický skutry. Je to Yadea. Mám tady kolegu, který se mnou teďka jezdil. A oba dva si docela chválíme. Jezdí to takový 40 km v hodině. Dojezd to má kolem 60 kiláčků.
baterku, co mi pán ukazoval, normálně vemete a odnesete si do kanceláře, takže úplně fajn, parádička. V tom jsou dvě stejné mopedy, jen jsou to různý designovky. Tohle je taková, řekněme, modernější styl, všechno jakoby schovaný pod plastama. A tom jsou udělaný do takového retra, kde to má takový krásný oblouček a dvě ledkový, krásný panel a vystoupnutý i brzdovkou a takovýhle věci, je to takový vychytanější. Mně osobně se víc líbí takhle ten vystouplý panel a vypadá to víc jak motorka. Kolega taky říkal, že se mu víc líbí tahansta verze, hlavně zezadu. Zezadu mi tahansta připadá taková useklá, ošklivá, tam ten skutřík mi připadá takový fajn, hezčí, prostě parádička. Jinak jsme zjistili, na tom můžou normálně jezdit i dva lidi, tady tak hezky si člověk poťukne a už tady má druhou stupačku, což je fajn. Hezky se zaklapne nohou, výborný. No a nám asi nezbývá nic jiného, než na ně sednout a ještě je tady provětrat po areálu. Tak to jedeme vrátit, jede to krásně, takže jdeme vrátit stroje. Takže jako nám se vybila baterie, dneska testuju tu Git 2, doufám, že ty záběry budou dobrý, takže teďka točíme na telefon, tak doufám, že mě taky slyšíte. A co jsme koukali teda, takže ten plug-in hybrid až 12-16 km, což je fajn, ale nevím v jaký technologii. Mně se třeba u Mitsubishi líbilo, že se spalovací motor zapojoval, až když jste jel na dálnici a jel se přes 130 km hodině, že tam nebyla žádná převodovka a další věci. Tady ta převodovka je, takže tomu moc nevěřím, že by to vydrželo jako dlouho. No nic, ale my už se teda blížíme ke konci, takže projdeme tu místo ještě řadu. To už asi točím teda bez komentářů, to si dáme lehkým timelapsem, proletem a dojdu si pro novou baterku a budeme pokračovat do další haly. Co Zuzi, jak se teď užíváš výstavu? Je to masakr, je to nářez. A máš hlad? Mám. Co máš dobrýho? Kuzenou vepřovou pes a bramorovou kaši. Paráda. No a já nesklamal, já mám svíčkovou. Takže my se jdeme najíst a budeme pokračovat. Tak dobrou chuť. Tak si mám ještě tady klepnout na lidi. Mám si otestovat Kiu jako spolujezdec. Takže stále jdu na něj houknout. Tak tenhle spolujezdec v Kia Sorentu, která má ten dojezd udávaný 600 km po městě a fakt jako super. Docela fakt jako tichý, krásně se v tom jelo, já jdu teďka najít Zuzku a jdeme pokračovat v našem výletu. V kameře nám došla baterka, tak budeme trošku křičet, na to bude trošku slyšet. Se Zuzkou jsme si zašlapali na kole, vyráběli jsme energii, tak Zuzka vyrobila 93 kW a já 110. Tak aspoň něčem jsem ti dneska porazil. A za odměnu jsme dostali bombonky. Jo, máme bombonky. Parádička, takže my už nám asi nafotíme a budeme pokračovat do domů, takže... My si to projdeme a pak se s vámi venkuši rozloučíme. Jo, tak, takhle se to dělá. I malí děti si můžou zajezdit. Obsluha ovládá pedály a malý řídí. Takže my už jsme teďka na konci našeho putování. Dali jsme si znova závody, jak jsme ukazovali, i klučinu tam obsluha povozila, takže jako super lidi tady musíme chválit. Jako ten salon sám se mně se líbil strašně. Co to je? Jaký máš pocity? Lidi ochotní poradili, řekli to, co věděli. Tak. Jinak já jsem šťastný, napravil jsem si reputaci, ve formulách jsem Zuzku porazil. Tam měla přes minutku a já měl 47. Takže... Hurá! Jinak, co se ti nejvíc líbilo tady na salonu? Nebo jaký auto bys si vybrala? Když bys si přemýšlela? No o tom maličkým, co tam bylo se. Čistě elektroauto vyzvolila. Proč? Od těch 15 let? Jo, od těch 15 let. To bylo zajímavé, já jsem se do toho nevyšel, jak jsem škol, já jsem se tam lámal koleno, mě to přišlo celý plastový, ošklivý. Takový nafouklej smart. Jinak byl elektrický smart, máme možná i video nebo záznam, už ani nevím, je toho tady strašně moc. Takže pokud nebyl, tak dáme fotku, nebo fotku dáme asi určitě z toho. A ten byl zajímavý, smarty jsou zajímavé, ale jinak jako já bych bral to Mitsubishi Outlander. Jo. Protože byl to takový hybrid, takový zvláštní, že celou dobu
čtyřkolka vlastně vepředu a vzadu elektromotor a benzínový motor se používá až ve 130 km/h. Takže převrovka nic, prostě super, tichý to je celou dobu a vydrží to strašně dlouho. Vlastně ten benzínový motor dobí tu baterku, takže to auto je slyšet, což se mi třeba na těch elektroautech nelíbí, že pro chodce je to nebezpečný, bych řekl docela. Já jsem měl tu čest projet se v té Kia, který je druhý auto, který se mi strašně jako líbilo. Ne ten soud, co jsi měla ty, ale ten, co se líbilo mě, co jsem měl já. Teď si nespomenu na nápis, takže to tady určitě napíšeme. A myslím si, že to je super auto, že to mělo kolem 400 km dojezd a po městě kvůli rekuperace až 600 a opravdu to vypadalo pěkně. Ale mám rád, když to auto je trošku slyšet. Tam mě málem auto přijelo, takže jsem nevěděl, že jede za mnou. Prostě se to píště. Tak, bylo tady hlášeníčko, to doufám, že jsme vystřihli, protože to bylo trošku víc na hlas. A víceméně asi my se můžeme rozloučit. Akce to byla za nás super, my jsme si to užili. A doufám, že se vám video líbilo i vám a u dalších videí zatím čau. Ahoj.